speciální mikulářský mikrofon, který když na chvíli vypnu a půjdu za vámi a budu za vámi stát, tak to půjde. Pojďte taky. My jsme přistřihli andílkový křídla. Ano. Andílkovi přistřihneme křídla. Trošku to stáhneme, ten mikrofon, ještě stáhneme, děkujeme, pozor, a já ho dám dopředu, panu primátorovi. Stříháme. Je přestřiženo za našeho potlesku, jsme přestřihli pásku. Tak já ale doufám, že 20 stupňů nad nulou nebude, že bude spíše 20 stupňů pod nulou a že si tady všichni zabruslíme. Takže doufám, že nás také navštívíte a připomínám, že to, co jsme tady teď společně se starostou Prahy 1, tak to už po několikáté postavili a moc děkujeme i všem, kteří se na tom podíleli, i samotné firmě, tak je třeba říct, že vstupné je zdarma. Což je asi hlavní zpráva. Tak, pane starosto. Děkuji, já bych chtěl z tohohle místa pana primátorovi poděkovat, že jsme společně s magistrátem Praha 1 mohli opět, dneska to máme do tuctu, já mám dneska taky výročí, já jsem tady už po čtvrtý, i když mi to přišlo, jako by to bylo včera, když jsem sem přišel poprvé jako starosta otevírat tohleto kluziště a jsem hrozně moc rád, že tuhletu tradici sportování v centru Prahy můžeme držet nadále a já jsem hrozně rád, když tady vidím tu radost těch dětí, těch nejmenších, ale i těch starších, kteří se v centru věnují něčemu jinému, než je to obvyklé nakupování. Já hrozně nerad nakupuju a to si říkám, měli bychom to centrum připravit i pro jiné věci a bruslení tady na ovocném trhu je právě to. Takže jsme tu po 12. a já děkuji že, tedy magistrátu, že společně s námi hlavně i sponzorům, který tady mají různá loga, ty taky musíme jmenovat, protože ty taky přispěli a samozřejmě organizátorům akce a budeme se těšit, že tady do konce ledna budeme moc bruslit. Takže ještě jednou je otevřeno a užijte si to s námi. Že si ani nemusíte brát, můžete vzít kamarády, známé a další. A svítí to. Svítí to, to svítí. Já jdu s Andělem, to je lepší. Program tady bude vždy o víkendu, každou sobotu, diskotéka 14 hodin, každou neděli pro kluky a pro holky. Dětská diskotéka se soutěžemi, tady musím říct, že to mohou chodit o 14 hodin pro všechny generace s písničkami, které jsou vhodné právě pro bruslení. Já myslím, že si můžeme zatím během těch dárků pustit jednu písničku. To je hlavula. A pak budeme pokračovat krásou bruslení. Mám tam takové mikulášské album jedno, jsem si dnes dneska. Kluci a holky, nebojte se, těch dárků je dost, dostane se, doufám, na každého, ale připravili jsme to tak, aby to bylo pro každého.